Oh, tak tam půjde. Masoxi, takže tenhle bude pro tebe. Tenhle bude pro tebe, jo, takže poslouchej ho, bracho, vole. Tak ten byl pěkný, ten byl čistoučky, ty vole, kurva. Tak pojď. Tam bude, kluci. Nakloněna možná, snažím se dělat to, co mi osuda a povolí. Možná, snažím se vytěžit toho, co nejvíc. Možná, a měl jsem svůj začít jinak v život. Možná. Možná.